Chihuahua here, Chihuahua there. Jeden. Nic, teďka nic nebude, tak jo, tak já ti něco řeknu, vole, já ti teďko řeknu, vole, strašný vál, který se mi stal, vole, ve válce ve Vietnamu, vole, jedna noha urvaná, vole, druhá skoro, vole, ale všechny jsou dole, vole, teď jsem normálně skoro breťu, vole, z toho, jak teďka na mě přišla ta nostalgie, vole, výpky to, vole.